vás tady vítám na cvičeních. Dneska budeme pokračovat v tom, co jsme začali minule, to znamená, budeme si říkat další detaily z architektury toho našeho ray traceru a jak už jsem slíbil, trošku víc času budu dneska věnovat i vlastně diskuzím nějakým popisům těch navrhovaných rozšíření. Pořád ještě toho neznáme tolik o tom ray traceru, ale myslím si, že aspoň nějaké základní představy byste už měli mít, takže si můžeme malinko podrobněji už ta jednotlivá témata navrhovaná rozebrat. Opět připomínám, budu tady promítat takovou prezentaci, kterou najdete i na těch webových stránkách PDF formátu a ke které, kdybyste někdy chtěli, najdete i velice dlouhé nahrané video. Já to tady asi udělám takhle, že si tam ty slidy takhle pustím v nějakém trochu menším okýnku a budu ještě kromě toho tam mít místo, nechat si tam kus obrazovky třeba na Visual Studio a budu některé ty věci pak třeba i přímo ukazovat. A možná bychom tím ukazováním mohli i začít. My jsme minule, protože jak jsem chvátal, musel jsem dřív odejít, tak jsem si na to neudělal tolik času, ale dneska tady rovnou od začátku pustím ten náš projekt 048, pustím ho ve Visual Studio a budu vám jednotlivé části moci ukázat přímo ve zdrojáku. Vidím, že se krásně Visual Studio už pustil na té správné obrazovce, což je příznivá zpráva. Zkontroluji, jestli máme dobře nastavené startovací parametry. Jo, kdybyste to někdy startovali, tak já to nechám v tom videu. Tady vidíte nastavení takový doporučený. Nastavit si startovací adresář, aby byl tam, kde je ten projekt a nastavit si tyhle ty command line parametry, jak tady jsou i na té webové stránce vzpomenuty. A když tu aplikaci spustím, tak se tady objeví formulář, kde si můžete po zmáčknutí tlačítka render nechat počítat nějaké scény. Teď jsem tam pustil nějakou defaultní scénu, která zrovna není ve skriptu. My si budeme dneska i o definici scény povídat, tak se nám to bude hodit. Já pustím zase třeba nějaký jiný příklad, třeba nějakou bezierovou plochu, která je definovaná za pomoci nějakých řídících bodů. A protože máme čas, já budu mezi tím moci povídat, tak já tam nechám nějaký rozumný antialiasing, necháme se spočítat tu bezierku nějaké trošku lepší kvalitě. Zpátky k těm zdrojákům. Když jsme si už minule povídali o tom, že je tam nějaký renderer, který sestavuje ten bitmapový obrázek, pak je tam vlastně ten vlastní ray tracing, který formálně je obrazová funkce. A ray tracing má k sobě k dispozici data popisující scénu, skládající se z těch vlastních objektů té scény, světelných zdrojů, kamery, čili generátoru paprsků, nějakého objektu, background, který může být nahrazen třeba konstantu a pak případně nějakého animačního objektu, který teď tady dneska asi používat tolik nebudeme. A pak jsme si aspoň ty jednodušší interfejsy už všechny probírali. Tak já tady třeba jenom takový jeden z nich, třeba ten e-kamera, vám tady ukážu. Půjdu na to asi tak, protože já si už úplně nepamatuju, co je ve kterém zdrojáku, ale velice tady využiju možnosti toho Visual Assistu, Visual Studia. Takže tady vidíte konkrétně jeden z těch interfejsů, který jsme si už ještě i opakovali na minulém cvičení. Konkrétně je to ten generátor paprsků kamera. A koukněte se, co je přesně na slajdu číslo 6. Je tady ve zdrojáku jako public interface e-kamera. Je to ve zdrojem souboru Raycasting Common, jo, což, kde jsou soustředěny hlavně tyhle ty interfejsy a nějaké prostě základní třídy. Je tady ta getRay procedura. Jsou tady tři properties: aspect ratio, width a height. A teď konkrétní implementace kamery, tu si tady taky najdeme, abyste viděli, na to mi to skočilo předtím, jestli si vzpomínáte, než jsem skočil na ten interface, tak se tady můžeme v
vlastně přesvědčit o tom, jak je udělaný ty, jak je udělaný ten mechanismus, že jsou tam tři vlastně navzájem svázané property, aspect ratio, width a height, tak je to tak, že teda width je jakoby primární, nastavíte typicky třeba šířku a pak nastavíte aspect ratio a vidíte, že se ta šířka dopočítá podle toho poměru a podle té šířky. A jenom jako pro vaši představu, jak pro běžnou perspektivní kameru neboli pro běžné středové promítání vypadá ta implementace, je tady jakási interní pomocná procedura nebo funkce prepare, kterou já tam mám jako funkci, protože ji volám několikrát tady z těch properties, která má řádově asi 8 řádek. Konstruktor má jenom základní inicializace těch položek a to vlastní getRay je tak jednoduché, jako to vidíte tady, 5 řádků implementace, včetně return příkazu a včetně normalizace toho vektoru P1. Jo, připomínám, getRay je funkce, která dostane polohu v průmětně. My máme tak šikovně už předem připravené vnitřní konstanty v tom objektu kamera DX, DY a Origin, které jsme si připravili právě v tom prepare, že teď už konkrétní dotaz na jeden paprsek jenom znamená, že se spočítá tenhle ten výraz. Jo, vidíte tady na té řádce 611, jenom jednoduchý vektorový výraz s nějakými vektory, dvě násobení skalár krát vektor a dvě vektorová sčítání. Pak je tady odvození toho směrového vektoru P1, a pak je tady jeho normalizace a P0 spolu s tím P1 se vrací jako návratové hodnoty. Takže jo, tohle jenom jako představa. Pro vás by teď mohlo být, kdybyste chtěli dělat nějakou zajímavější kameru, nějaký třeba rybí oko nebo něco prostě, co bude nějakým složitějším způsobem generovat ty paprsky, tak si můžete představit, že to nebude moc složitější. Jo, jasně, budete tam mít třeba nějaké vzorečky, najdete si v nějaké knížce třeba u toho rybí oka nějaké vzorce, předpokládám, že se je nebudete chtít odvozovat, i když mohli byste si třeba i odvodit, ale že si spíš někde najdete, nebo na Wikipedii a ty vzorce vezmete a prostě takhle implementujete a budete mít třeba pro to rybí oko, teď si jenom střelím od boku třeba něco jako 15 řádků kódu, to může být tak maximálně, jo. A podobně jsou na tom i ostatní objekty, jako třeba světelný zdroj, no to bude asi ještě jednodušší, vidíte, tak když už jsme tady začali, jo, tak prostě už zrovna se koukneme i na point light source, jo, bodový světelný zdroj. Implementuje interface light source, má nějaký svůj střed, nějakou pozici a nějakou intenzitu, je to bílý, zdroj bílého světla. To bych chtěl připomenout, tohle je zdroj, který neumí barevné světlo. Mohli byste ho upravit, aby uměl, ale tenhle ten neumí. No a to je celé. Ta funkce slavná get intensity, kterou jsme tady měli na tom slajdu, které jsme třeba i minule si povídali, tak to jsou tady prostě jeden test, jestli náhodou ten zdroj nesvítí ze spoda. Už jsem to tady ukazoval minule, jo. Ten zdroj přímo z kontroly, aby svítil ze stejného poloprostoru, jako kde se nachází ten průsečík, ta plocha s tím bodem, která nás zajímá, na kterou to má dosvítit. Tady se jenom zkontroluje, aby to bylo v tom celém stejném poloprostoru. A jinak chybí tam ta kompenzace na tu vzdálenost a jinak je tam přímo prostě navrácení member proměnné. Takže takhle triviální může být ten zdroj. Zdroj, všesměrový zdroj okolního světla je na tom ten ještě jednodušší, protože ten, prosím vás, jo, ta celá třída je asi 25 řádek jen kódu, ani ne, ještě s nějakými komentáři. Jo. Takže vidíte, že to všechno, sice to na těch slidech vypadá, jako je, že je to jednoduché a mnohé z těch skutečných implementací doopravdy jednoduché jsou. Jo? Tak jenom, že se toho nemusíte třeba bát. A protože jsme dneska měli, už vlastně jsme si dokončili, já jsem to na konci té přednášky neřekl, ale prostě více už si o těch modelech odrazu nebudeme povídat. Já to ani nějak extra intenzivně neskouším, jenom nějaké základy, spíš nějaké ty principy těch mikroplošek. Tak teď si můžeme naplno říct, jak je to odražené v návrhu, v architektuře toho ray traceru. Toho se týkají dva hlavní interfejsy. Je reflectance model a materiál. To jsou dvě věci, které musíte pochopit, co znamenají. To reflectance model, to je právě třída zodpovědná za to počítání těch vzorečků. Všech těch vzorečků, co jsme dneska měli na přednášce,
tak jsou někde implementovány, někde jsou naprogramovány a jsou v objektu, který splňuje tady tuhletu konvenci, ten interface, reflectance model. Ale potom konkrétní tělesa ve scéně, ty už mají své vlastnosti. Jedno těleso je modré, jedno je červené, jedno je víc hladké, jedno je víc hrubé. Prostě to jsou jakoby instance prostě toho materiálu a ty musí mít nějaké své specifické vlastnosti a pro ty specifické vlastnosti je tam taky interface. To se jmenuje materiál, jako e-material a musím trošku vysvětlit, je to malinko takový komplikovanější. Podívejte, už jste poznali dneska na přednášce, že třeba Fongův model má nějaké konstanty. Ka, Kd, Ks, exponent a barvu třeba bychom tam měli. Jo. A když bychom chtěli materiál ještě rozšířit o průsvitnost nebo průhlednost, tak bychom měli třeba index lomu ještě navíc. Třeba ten model s mikroploškami, ten by tam musel mít nějakým způsobem zabudovanou, ten je možná v jistém smyslu, ten není o tolik složitější, protože tu KD, tu difuzní část by měl stejnou, ta je správně. To, co jsme si říkali na dnešní přednášce, se týkalo jenom těch lesklých částí, ne těch matných. Ty matné jsou správně. A takže tu matnou by měl stejně a tu lesklou by měl nahrazenou tam tím vzorečkem, s těmi zlomky, jak jsem to tam celou dobu o tom mluvil dneska. A jedna výrazná konstanta, co tam byla ta M, ta roughness, ta hrubost toho materiálu, jak jsem říkal, že když je to 0,1, tak je to hodně lesklý. Je to jakýsi rozptyl trošku té gausovky, té distribuční funkce. Takže by se nám potřebovali to M a pro spíš hladší materiál bychom to M měli menší, pro hrubší bychom měli větší, až třeba do těch 0,5, 0,6 a tak. A jak to teď udělat? No, dělá se to tak, že se k jednotlivým objektům v té scéně přiřazují jako atributy v tom grafu té scény právě ty instance těch materiálů. Jenomže ono je to celé navrženo jakoby obecně, že třeba máte jednu definici scény a v ní vám nikdo nebrání, abyste na některá tělesa použili třeba ten Fongův model a na jiná tělesa třeba ten Cook-Torrens. A na zase jiné těleso byste klidně mohli použít ten Oren na jar, jak jsem ho měl úplně na konci té přednášky. Jo? Ten s tím takovým tím matným materiálem, který odráží zpátky prostě ty paprsky toho světla. To ale znamená, že si musíte dát pozor a když budete tu scénu definovat, tak budete u těch jednotlivých částí, těch objektů v té scéně definovat i ten typ toho vzorečku, který se tam používá, ale musíte i správný, kompatibilní ten materiál tam dát. Jo? Jinými slovy, Fongův model osvětlení, ta třída, která ho implementuje, nerozumí tomu, co je toto M. Jo, protože M je z Cook-Torrensova modelu a Fongův má KD, KA, KS, H. Jo. Prostě má jiné ty konstanty. Takže tady je to uděláno tak, že je to zodpovědnost toho, kdo sestavuje tu scénu. Pochopitelně je tam možnost mít nějaký default a interface reflectance model má položku, teď nevím, jestli to tady mám někde napsat, jo, tady, pardon, je to tady, hned na první řádce, default material. Default material je property a vy si můžete normálně prostě u toho modelu odrazu světla říct o objekt, který definuje nějaký defaultní materiál. Ten materiál je sdílený přes všechny objekty ve scéně, tenhle ten defaultní, takže ten jakoby jste neměli přepisovat. V C-Sharpu nejde tohle zajistit, to je, se musí udělat konvencí nějakou nebo nějakým trikem nějakým návrhovým vzorem, tak tady je to udělané, takže se to nechává jakoby na zodpovědnosti toho programátora, ale ten materiál je klonovatelný, takže správný postup je vzít si default materiál, naklonovat si ho přes klon a pak v něm přepsat ty údaje, které se v něm nacházejí, na ty hodnoty, které potřebujeme. Takže třeba u jednoho materiálu si tam napíšeme tu drsnost jako hodně velkou, že chceme hodně drsný materiál, anebo si tam dáme tu hladkou drsnost třeba 0,1 nebo třeba i míň. Ty konkrétní objekty, i ten reflectance model, i ten materiál se dávají jako atributy do stromu. A tady bych chtěl připomenout něco, co už jsem na minulém cvičení už také ukazoval, že ta naše definice scény bude jakýsi hierarchický model opatřen atributy.
Hierarchický model, jenom rychle zopakuju, se hodí, protože tam máme hierarchii nějakých geometrických transformací. Můžeme snadno, minule jsem tady ukazoval, jsem otáčel, myslím, s tímhle s tím monitorem, jo, že celý monitor se může jako celek otočit, posunout, naklonit, cokoliv. A udělá se to tak, že se jenom tady v jednom místě toho stromu mění třeba transformační matice nějaká. Ale stejně tak jako transformační matice, tak jsou tam ještě i jiné atributy. Jsou tam třeba atributy barva, materiál a nebo třeba ten reflectance model. Takže vy si můžete nastavit, že třeba celý podstrom tady pod tím uzlem Node 3 bude mít materiál, já nevím, oren na jarův a bude mít nějakou vlastnost, třeba nějakou tu hrubost. To teď nebudu říkat, jakou bychom se tam nastavili, to je prostě na vás. Ale znamená to, že byste tomu uzlu 3 museli dát i ten atribut, který se jmenuje reflectance. Já si teď přesně nepamatuju, jak se ten materiál jmenuje teda, ale můžeme se hned podívat. Reflectance model. Jo, my máme v tom celém, v té celé implementaci máme ty atributy, jsou totiž stringy, to jsou normální jména prostě atributů, jako slova, které jsou čitelné pro člověka. Ale je tam riziko, že kdybyste se spletli a to jméno toho atributu tam skutečně napsali jako ten string, že byste se třeba mohli přepsat a ten systém nemá žádnou možnost, jak by to zkontrolovat. On, je to na vás, vy jste tam třeba, budete tam mít překlep v tom slově, a on neví, jestli jste to udělali schválně, nebo jestli jste se přepsali, jak chtěli jste tam mít to reflektence. Takže proto já doporučuji, aby u takových těch klasických vystavených atributů se používaly spíš konstanty, které jsou tady jinak definované někde v některým z těch zdrojáků. Když se podíváte na takové vzorové definice scén, tak tam taky všude já se budu snažit to zachovávat a vidíte, že tady je třeba property name.reflectance model. Tak to je atribut, který definuje model odrazivosti. Vidíte, že je tady fongův a pak je tady atribut materiál, který definuje materiál a ten udělám tak, že si přímo přes konstruktor nainicializu nějaký fongův materiál. Aniž bychom teď tam lezli do toho zdrojáku, který popisuje ten konstruktor toho fongova materiálu, tak úplně stačí využít ten Visual Assist. Když na to takhle najedu myší, tak vidíme, že tam je jako první parametr toho konstruktoru je barva, je to pole W. My používáme trojsložkový systém RGB, takže tam je 0,5, 0,5, 0,5, nějaká šedá barva tam bude. A následuje v pořadí KA, KD, KS a H, čtveřice parametrů. Ambient, KA, difuzní, lesk a ten exponent. Vidíte, že jsem si zvolil 10% ambient pro tenhle ten defaultní materiál, 60% difuzní a jenom ze 30% lesklý materiál. A pro tu lesklost jsem mu dal exponent 16. Což to jsem asi na přednáškách úplně nezdůrazňoval, ale fongův model má jednu takovou nevýhodu. On vypadá špatně, když si nevhodně zvolíte tyhle ty konstanty. Já to řeknu ještě takhle. Když je nějaký materiál hodně lesklý, tak to, představte si, to je jakoby z reálného života, tak se to, je to něco, co se víc podobá jakoby spíš zrcadlu nebo naleštěnému povrchu. Jo, když je méně matný a víc lesklý. A v takovém případě konzistentní s tou velkou leskostí, jinými slovy, s tím velkým KS, K specular, když je spojený velký exponent, ten, co je tam v tom kosinus beta na H, tuto H, jo. Protože když je velký podíl toho lesklého, tak to často bývá v úzkém svazku. Jo, čili se to víc podobá zrcadlu. Úplný limit, kdybyste šli do limity a s tím KS šli k jedničce, tak v limitě je zrcadlo a ten exponent má mít nekonečno. Jo. To nejde přímo takhle tady napsat nekonečno a ani bych tam neradil tam psát nějaký ohromný čísla, protože on se ten to umocňování. Já teď nevím, jestli se to dělá přes logaritmus nebo ne, no to je jedno. Ale jo, jenom takhle to vysvětluju. Ten myšlenkový postup je takový, když je to hodně lesklý, mělo by to mít jen vysoký exponent, že je to málo lesklý, což je náš případ. Jenom 0,3 lesklosti to není moc. Jo, je to z většiny matný a jenom z menšiny lesklý. Tak si můžeme dovolit ten exponent dát menší, třeba 16. To vám nikdo nebude kontrolovat, ani nikde není řečeno, jak by to mělo správně být. A existují i takové uživatelsky přítulnější systémy, které vám třeba
Dneska jsme měli ten, třeba ten Torrent Sparrow, ten mikroploškový, a vzpomeňte si, tam bylo jenom M, tam nebylo nic dalšího, všechno ostatní se odvodilo z toho M, jo, z té hrubosti toho materiálu. A to je lepší, protože laický uživatel nebo uživatel nějakým studio animačním tam nechce hlídat nějaký dva parametry, jo? Že když jeden dám velký, takže ten druhý musím zmenšit nebo něco. Prostě tam je nejlepší, když to za vás automaticky vydáte velkou lesklost, tak ono to za vás udělá i ten velký exponent. Tak já jenom říkám, tenhle náš jednoduchý funk tuhle vlastnost nemá, aby si to musíte ohlídat. Když dáte velký podíl lesklý odrazu, tak byste měli dát i vysoký exponent. Tak já tady mám 0,3 a 16. No a tyhle ty atributy, když už jsem tady vlez do definice té scény, tak vidíte, že tady někde vyrobím nějaký úzel. Já tady přeskočím do těch slajčů, abyste viděli. Jo, je tam nějaký kořen toho stromu, té scény. Dám si do něj rovnou ten materiál a dám si do něj rovnou ten Fongův model odrazu světla. S Fongovým modelem odrazu světla nemusím vůbec nic dělat, dokonce on tam ani žádné inicializační parametry, ten jeho konstruktor nemá, protože to je jenom sada vzorečků, jo? Ten Fongův model odrazu světla fakt je jenom sada vzorečků a z principu ty všechny konstanty musí být v tom materiálu, ty nesmí být v té sadě těch vzorečků. Sada vzorečků je zvlášť, konstanty jsou zvlášť. Na konstanty je materiál, na vzorečky je ten reflectance parametr. Jo? Takže tady oba dva z nich se inicializují a oba dva z nich se nastaví funkcí set attribute tady takhle do toho kořene toho stromu. Jo? Je to trochu jiné, než na tom mém slajdu. Jo? Já tady mám jenom materiál, ale nemám tady ten reflectance. Tak si představte místo těch třech teček, že by tady ještě byl ten reflectance atribut. No a víte co možná, když už jsem tady do toho vlezl, aby jsme takhle teoreticky jenom nepovídali o něčem, jo? Tak já se teď tady přesně podívám. Tohle je konkrétně scéna, která se jmenuje Five Balls, jako pět koulí. Jo. Mezi tím se takhle prohlídeme, ono se mi to tam v historii zachová, ten obrázek, já se k němu budu moc potom později vrátit. Já si tady těch pět koulí takhle zvolím, oni jsou tady i ve variantě ve skriptu a nechám se jaký vyrenderovat. Ono to bude docela rychlý. Pět kouliček, vyrenderováno, ray tracing vypadá takhle. Každá má jinou barvu a na jedné je dokonce textura. Jsou všechny trochu lesklé. Vidíte, i těch 30% té lesklosti docela stačí k tomu, všimněte si, že se lesknou docela dost, takže opatrně s tou leskostí, spíš bychom se měli držet víc při zemi, možná těch 30% je až moc, co jsem já tam nastavil, do toho jedno z těch materiálů. Možná tam někde potom dál ty konstanty dávám menší, jo, ale ne, vypadá to, že ne. Ještě u materiálu musím vysvětlit jednu věc, kterou tentokrát ovšem na těch slajdech máme. Je tady color, pak material a pak ten reflectance, který jsem tady napsal na slide. Jak si dohromady tyhle tři atributy, jak spolupracují? Tak podívejte, zatím jsme si říkali jenom materiál a reflectance jako odrazivost. Jenomže asi chápete, že ve scéně je hrozně důležitá jakoby barva. Primární hlavní barva toho povrchu, třeba z těch kouliček je jedna prostě taková zelená, bledě zelená, jedna je bledě modrá, jedna je žlutá, spíš do červenohněda a tahle je s texturou. Ty barvy, můžete s nima pracovat takhle. Barva je také jako součástí toho materiálu, což jste viděli, že jsem to tady komentoval, když jsem říkal konstruktor Fongova materiálu, že jako první parametr toho konstruktu je barva. A nebo můžete na to jít jinak. Tam totiž je implementovaný nějaký mechanismus. To už je implicitně takhle, jakoby, to už je součástí toho frameworku, toho ray tracingu. Když se určuje barva u jakéhokoliv tělesa, které pak bude někdy kresleno, připomínám, co to znamená, když bude kresleno. No, když na ně někde dopadne paprsek, jo, bude určen, že ten průsečík, ten dopad toho paprsku je nejbližší a pak se v tom místě vyhodnocují ty odražené, zalomené stínovací paprsky a tak dále. Tak to je to místo, kde se jakoby šahá na materiál a model odrazivosti toho tělesa, na které ten paprsek dopadl. Jo? Takže tohle bude ten okamžik, kdy nás bude ten materiál a ta barva, kdy nás budou zajímat. A jak se to tam dělá? Ten framework má takovýhle mechanismus. Aby jsme nemuseli pro, když to řeknu ještě jako triviálně, představte si, chcete tam mít prostě všechny matné koule, chcete jich tam mít 20,
a každá trošku jinou barvu, aby měla. Tak abyste nemuseli dělat 20 materiálů různých, tak existuje taková zkratka. Uděláte materiál jenom jeden, který v zásadě definuje, že to je matný. Dáte tam KA0,1, řeknu příklad třeba KD difuzní, uděláte třeba 0,9 a KS dáte 0. To znamená, vůbec tam ta lesklá složka nebude. Ale barvy už do tohle defaultního materiálu žádnou barvu, nebo je jedno, jakou tam dáte, to je úplně jedno. A ty barvy můžete definovat jiným atributem, který se jmenuje color, ve kterém je zase jenom ta barva. Jo? Takže ono, ta logika je taková, když se tam najde atribut barva, tak má přednost, tak má prioritu před tím, co je v tom materiálu. A to my tady využíváme konkrétně u těch 5 kouliček, který se vám tam před chvilkou ukazoval, už nakreslení si všimněte. Pak tady budou ty jednotlivé kouličky. A vidíte, že u každý se vytvoří objekt sfír, což je těleso, jakoby list toho stromu. To si pak ještě později se k tomu ještě vrátíme. U každé kouličky se nastaví jiný atribut kolor a teď vidíte, že se liší ty barvy těch jednotlivých kouliček. Jedno je to 1060, jedno je to 02, 0905 a tak dále. Každá koulička má jinou barvu a pak se ta koulička přidá jako potomek do toho kořene, toho stromu. Tak jednoduchá ta scéna je. Je tam kořen, ve kterém je operace sjednocení, je to sjednocení 5 koulí a vypadá to takhle. Každá z koulí má jinou barvu. Jo, takhle jednoduchý to je. A připomínám, chtěli jsme se vyhnout tomu, aby jsme museli vyrábět 5x ten fungův materiál. Nemusíme to udělat, udělali jsme se jenom jednou, dali jsme ho do kořene a 5x uděláme jenom barvu. Jo, takže takhle to třeba může fungovat. Když už jsem se tady takhle rozpovídal o těch barvách, tak ještě řeknu jednu věc, kterou taky uvidíte skoro v každé scéně. Je tam někde nějaká textura. Tahle ta konkrétní textura je šachovnice. Já to ještě jednou takhle ukážu. Vidíte, no, to je jako super kvalitně nakreslený, s velkým rozlišením. A tady jakási zeleno-žlutá šachovnice na jedné z těch koulí. A to se udělá jak? Je to zase úsporný nějaký minimalistický systém. Využije se toho, že to těleso má už ještě před tou texturou, kdyby tam nebyla, tak má svoji vlastní barvu. 0,1, 0,4, 0. To bude spíš ta zelená, žluto-zelená. Pak je tam objekt textura, konkrétně checker texture, je konkrétní implementace šachovnicové textury, které řekneme, hele, tady chceme šachovnici, tady je frekvence jakoby těch políček v jednom směru, frekvence v druhém směru, protože vy si můžete udělat, jo, vy chcete buď ty velký čtverečky nebo malý třeba, takže se to dělá nepřímo přes frekvence, čím vyšší číslo, tím to bude hustší. A potom je tam barva, a tou barvou se bude alternovat, tou se bude nahrazovat, v každém tom sudém políčku se touto barvou nahradí ta původní. Takže jinými slovy, textura je objekt, který v tomhle případě, ta šachovnice, v polovině těch čtverečků nechá tu původní barvu a v druhé polovině ji přepíše svojí barvou. Jo? Takže tím tam udělá, tady je jedna, já jsem přehlídl tu jedničku, tady je 1,0802, to bude ta žlutá, jo? Má hodně v červený, zelený složce, malinko v modrý a tady je ta zelená, ta v té modrý nemá ani, no, ta hlavně má víc v té zelený a tahle barva má víc v té žlutý, víc v té červený. Jo, takže takhle nějak se to udělá a je to takhle jednoduchý jenom, jo? Tady jsou dva atributy, barva a textura a to je celý a třetí koule se, pátá koule, ta poslední koule se do té scény přidá tady tím insert child. Takže když se teď můžeme ještě jako vrátit, minule jsme si povídali o tom, že jsou tam nějaké uzly, že jsou tam nějaké atributy, že ty atributy jsou dědičné, že je možné dědit ve smyslu, když dáte nějaký atribut do kořene, tak pokud ho nepřepíšete v nějakém podřízeném uzlu, tak ten atribut bude platit i v tom podřízeném uzlu. Třeba konkrétně ten materiál, to se nám tady hodí, jo. Materiál jsme dali do kořene, tady. Tady, jo, tenhle řádek číslo 95. Jsme dali fungův materiál do kořené, bude platit pro celou scénu a pak už si budeme jenom přepisovat ty barvy. Ještě jsme neřekli, jak se ten strom konstruuje, ale to teď hned jste už viděli v tom kódu. Je to hierarchie, prostě jsou tam jakési jednoduché přístupové metody a on jich teda moc není. On je tam v podstatě insert child, pak je tam možná remove child, ale to se ani nejsem jistý. Se schválně jakhle do toho skočím. Možná to bude lepší, když to udělám takhle. Thank you.
No, tak oni jsou tam jenom konstrukční funkce. Jakmile jednou tam toho syna přidáte, nebo toho potomka do toho stromu, tak už ho neumíte odstranit, ale tak prosím vás, to je jenom spíš, že jsem nikdy necítil potřebu z toho stromu odstraňovat věci, jako použijte jenom pro tu konstrukci. Co se při konstrukci zadává? Podívejte, vyrobili jste kouli, dali jste jí atribut třeba barvy, aby byla nabarvená tak, jak chcete, a pak jí přidáte jako potomka, jako uzel, který je potomkem toho kořene. Čili root.insertChild, dáte tam tu kouli jako první parametr a druhý parametr je matice transformační, která jí znamená two parent, znamená ze souřadné soustavy koule do souřadné soustavy toho předka, ke kterému tu kouli připojujete. Jinými slovy, je to úplně takový přirozený, je to ta transformační matice, která říká, já mám objekt a teď ho chci přidat někam do toho stromu, ale předtím, než ho přidám, tak ho chci nějak transformovat. Jo? Takže je to jakoby transformační matice, která v rámci těch orientací, těch šipek, co jsme třeba tady měli na tomhletom slajdu, míří takhle od zdola nahoru. Jo? Ta koule má nějakou souřadnou soustavu a my řekneme, hele, posuň mi o 4,4 doprava v ose X a třeba o 0,1 v ose Y. Třeba něco takového. Čili typicky se tam, tady v tomhle mém příkladu, vidíte ten, přesně ten případ, já jsem si tam někde zapamatoval to 4,4, akorát, že tady pak je 4,4, 0, 0. To znamená, že ta poslední pátá koule v téhle scéně se přidá do toho světového souřadného systému tak, že se ta koule posune o 4,4, to znamená nejvíc doprava, jo, xová osa jde takhle doprava, a v y a v z se neposune nikam. Jo, takže já tady mám posunutí, prostě ta první koule se neposune nikam, je tady identita, jedna z těch koulí se neposune nikam, a pak je tady minus 2,2, minus 4,4, to jsou ty dvě, to jsou vlevo, pak 2,2 a 4,4. Jinými slovy, ta jedna z těch koulí je tahle, ta je v počátku, ten její střed je v počátku, tahle je o 2,2 doleva, tahle je o 2,2 doprava, 4,4 doleva, 4,4 doprava. Ty koule mají všechny jednotkové poloměr, takže já jsem to udělal tak, aby tam ještě trošku... Je to víc než 2. Kdybych udělal rozdíl středu těch koulí 2, tak by se ty koule dotýkaly. Jo, rozumíte? Já jsem chtěl, aby trošku tam byla mezera, jak jsem tam dal 2,2. Takže takhle nějak jednoduše se sestaví. To je teda úplně primitivní scéna. Jo. Fakt vidíte, že to je jedna z takových minimálních, i když jsou tu i menší scény, třeba ta jenom s tou jednou koulí, jo. Ale to je, myslím, takový docela dobrý příklad. A když už jsme si začali rozebírat, jak vypadá tato funkce, tak si u toho five balls ještě dokončíme ten výklad a řeknu i ten zbytek. Vytvoření kořenového uzlu je tady na řádce 94, vytvořím si CSG inner node, to je vnitřní uzel CSGčka, má nějaký svůj konstruktor, protože když se jedná o CSG, tak musíme minimálně definovat množinou operaci, která se v tom uzlu bude provádět. Já teď nevím, jestli je tam nějaký default, bych řekl, že si to pamatuju. Tam default není, i když by asi možná bylo rozumný v té implementaci ten default udělat, aby to bylo to sjednocení, že jako většinou chceme ty tělesa tam přidávat, jo? Jako, že nejsou v nějakém rozdílu ani v průniku, ale že jsou jenom vedle sebe, že se tam přidají. Takže tímhle se vytvoří kořen, do kořene přímo se dá nějaké atributy, které mají být děděný všema těma ostatníma, používaný všema ostatníma uzlama v tom grafu té scény. Do nějakého objektu, který jsem dostal tady jako parametr RaySceneSC, se přidá tady tenhle ten kořen jako intersectable a to bych se teď chtěl vrátit do slajdu. Podívejte, to je tohleto. Jo, teď se bavíme o tom, že ta definice scény má za úkol naplnit tady na tom slajdu číslo 5, tady to, co je všechno dole, tady tomto scene, je přesně tenhle ten parametr. Tohleto, to srdce. Jo? A tímhle tím příkazem na řádce 97 já propojuju tuhletu šipku. Jo? Vyrábím tam, řeknu, teď ti tady dávám kořen stromu scény a vidíte, já jsem ho dal ještě dřív, než jsem teprve do toho kořene přidal ty koule, ale to vůbec nevadí. Jo? Já jsem jenom vytvořil tuhletu šipku, co je tady vlevo na tom slajdu.
A potom později tady dole pod touhletou čárou vyrobím jednu, druhou, třetí, čtvrtou, pátou kouli a všechny do toho kořene přidám dodatečně. Tak, kromě geometrie scény, tam musí být nějaký světelný zdroj, nebo já to vemu po pořadě. Je tam nějaká barva pozadí, background color. To odpovídá tomuhle. Ono tady je sice jenom takhle schematicky napsaný background, ale vy si můžete buď zvolit, že tam dáte nějaký objekt, který má nějakou funkci a počítá to procedurálně, by se dalo říct, tu barvu v tom nekonečnu. A nebo tam dáte background color a ona se ta barva bude brát jako konstanta. V tom našem obrázku, když paprsek na nic nenarazil, vidíte, že má takovou zelenou, modrou, tmavou trošku barvu. Není úplně super barva. Skoro bych řekl, že se divím, že to je 0,0505, no ale asi jo teda. Jo, je to tak. Vidíte, já využiju teď ten ray tracer, má tu schopnost šlavým tlačítkem myši zmáčku někde na ten obrázek, tak se vpravo dole tady v tom formuláři ukazuje, jaká je tam v tom místě barva. Jo? Takže opravdu je tam 0,05. Červená složka je nulová a zelená a modrá mají 0,05. Tak. Takže to bylo pozadí. Pak je tam kamera. Či generátor paprsků. Kameru tady používáme tu statickou, čili to je normální středová projekce, jakoby perspektivní kamera, by řekli Američani. Má střed v tomhle místě, čili polohu pozorovatele, to je ten první vektor. 0, 0, minus 10. Z toho hned vidíte, jak to je. Xová osa, takhle v tom prostoru, na který se díváme, x jde doprava, y jde svisle nahoru a z jde dozadu. A já, když se chci takhle před tu scénu postavit jako pozorovatel, tak tam musím dát minus 10. A směr, kterým se dívám, naopak to je druhý parametr konstruktoru té kamery, tak ten má 0, 0, 1, čili dívám se přesně ve směru osy z. A poslední parametr je, myslím, v úhlových stupních je úhel, zorný úhel. To se teda musím podívat, protože si to nepamatuju. Jestli je to ve stupních, to je jasný, ale který z těch úhlů to je? Horizontal angle, jo, je to horizontální úhel. V tomhle je trošku nepořádek v počítačové grafice 3D, v real-timeový, v týhletý. To jsou dvě možnosti, někdy se zadává horizontální, někdy vertikální úhel. Jo? Já zadávám horizontální. Čili 60 úhlových stupňů znamená, že ten zorný jehlan té kamery bude mít ten vrcholový úhel 60 stupňů. Ten druhý úhel nemusíte zadávat, ten je daný poměrem obrázku, jo? Ten je daný tím, že to máte v nějakém poměru, tu kameru. Já se tam vrátím zpátky k tomu, té definice té scény. No, a nakonec jsou ty světelné zdroje, tak v našem případě použijeme dva světelné zdroje. Formálně je to tak, je to i tady takhle naznačeno, jakákoliv kolekce, pole, seznam spojový, cokoliv byste tam dali, tak bude akceptováno. Je důležité, aby to bylo e-collection, či aby to byla nějaká kolekce tříd, které všechny splňují e-light source. Takže já tady, myslím, využívám to, že udělám spojový seznam. Vytvořím nejdřív ten spojový seznam a teď do něj přidám dva zdroje světla. Jeden bude ambient light source, to je všesměrový zdroj odpovídající tomu okolnímu světlu, tomu, které nemá nikde žádný zdroj, ale svítí třeba koeficientem prostě 0,1, což je daný tady v tom Fongovi třeba tím prvním číslem, jo, jakým koeficientem svítí 0,1, svítí všude. Ještě mám možnost u toho zdroje ambientního tady zadat číslo prostě, takže on je ještě ve skutečnosti o malinko slabší, protože tady má ještě 80% tady z těch 10%, takže ve skutečnosti bude 8% jenom. A tady mám skutečný, doopravdický jeden zdroj světla, který je v nějakém bodě a má nějakou intenzitu. Já teď zase nevím, jaké má všechny varianty, ale viděli jsme, že je to bílý zdroj světla, čili tady má pozici minus 5, 3, minus 3. Takže ještě jednou, teď ty souřadnice. Minus 5 znamená fixu, že je to zleva, jo, světlo. Druhý je 3, to je y, to je nahoru. 3 nahoru. A pak minus 3 znamená, pozorovatel byl minus 10 a zdroje trošku míň. Jo? Takže trošku jako takhle směrem od pozorovatele je zleva, se zhora a ze předu. A teď se ještě jednou můžeme podívat na ten obrázek, jestli to tomu odpovídá, no tak asi docela, jo. Vidíte, jak ty koule jsou vidět, jo? Odpovídá to tomu, že ten zdroj světla je někde takhle
z našeho pohledu toho pozorovatele zleva, ze zhora, vepředu. Jak si budeme s tou scénou hrát, to ukážu ještě později, když nebudeme používat tuhle tu scénu definovanou ve zdrojáku, ale budeme používat scénu definovanou v nějakém CS skriptu, o čemž budu mluvit potom za chvíli. Ale teď bych to chtěl uzavřít, takže takhle nějak vypadá funkce, která definuje scénu. Tu scénu si vyberete v tom našem formuláři aplikace 48 si takhle vyberete z tohohle seznamu a ty scény, které jsou načtené ze skriptu, tam mají hvězdičku a jedna z nich, která, buď tam je jedna, nebo jich tam může být víc, tak hvězdičku nemají, tak ty jsou z těch zdrojáků. Já jsem to teď ukazoval ve zdrojáku, ale je to úplně to samé, co se najde ve skriptu. Teď nevím, jestli se hodí, abych teď rovnou, když už jsem se o tom takhle rozpovídal, tak já budu pokračovat, jo. Ukázal jsem vám kompletní, jak vypadá definice scény, pokud by byla napsaná ve zdrojáku, a teď vám ukážu, jak vypadá definice scény úplně stejné, která je ve skriptu. Tak jednak musíme jít v tom repozitory do adresáře data, a v tom data je podadresář rtscenes. A tam najdeme třeba Five Balls, což je ekvivalent toho, co jsme tady měli v tom zdrojáku. Já se takhle s dovolením takhle přenesu do toho Visual Studia. Škoda, že tady je starý Visual Studio, v novém Visual Studio 2.20 to umí ten nový jazyk, myslím standard C# 10, myslím, jak se to jmenuje, a tam ono to umí už líp tyhle ty CS skripty. Jo, to jsou, co je to CS skript? To je v podstatě možnost psát C# do zdrojáku, kde nejsou tam ty hlavičky takový, jo, přímo píšete příkazy, normálně, jo, nemusíte psát ani třídu, ani funkci, ale rovnou můžete psát příkazy. A já jsem to používal ještě mnohem dřív, než byla ta verze toho jazyka, která to takhle umožňuje, ale proč říkám, že je to škoda, protože kdybychom měli tu novější verzi toho Visual Studia, tak myslím si, že by nám to poskytovalo lepší podporu pro editování toho zdrojáku, jo? Že on je na to zvyklý, že tam ty hlavičky nejsou a že by nám třeba Visual Assistant mohl napovídat něco, jo, k těm jednotlivým prvkům toho zdrojáku, což teď nám nenapovídá. Tak já bych jenom chtěl pro porovnání, jsem vám teď tady ukázal, že si tady vlastně podobnými příkazy, jako jsme před chvilkou viděli v tom zdrojáku, že si tady prostě vyrobím taky těch pět koulí. A já jsem ještě se snažil tady naznačit, že v tom CS skriptu si dokonce můžu vyrobit svou vlastní funkci. Konkrétně já jsem ji nazval Sphere s malým s, která mi přidá kouli nabarvenou barvou, kterou musíte zadat tady v argumentu té funkce Sphere. Jo, takže vidíte, vyrobí kouli, nastaví ten atribut barva a tu kouli vrátí jako návratovou hodnotu. Ale jinak kromě tohodle, takového malinkého zestručení, zjednodušení zadání těch pěti koulí, to v podstatě vypadá velice podobně jako v tom zdrojáku předtím. Vidíte, že taky se vyrobí root, dá se jako tady ten první, ten intersectable do té scény. Ještě je tady malinký rozdíl, jako default je, že ta scéna se nemenuje SC, ale scene, jako tady to dlouhé slovo, pěkně hezký, žádná zkratka. Jo, takže jako scene máte přímo jakousi globální proměnu, do který jakoby tu scénu nastavujete. Takže kořen, Fongův model, nějaký defaultní materiál, background color, úplně stejné hodnoty tam jsou, jako jsme měli v tom zdrojáku. Vidíte, i ta kamera má stejný parametry, minus 10, 1, směr pohledu 60 stupňů zorný úhel. Já jsem předtím si nezapamatoval, jak byl ten bodovej minus 5, 3, minus 3. To souhlasí, že jo? Minus 5, 3, minus 3 byl ten bodový světelný zdroj, tak stejně tak je to tady. A pak ty koule už jsou úspornější, protože já nemusím tam zadávat ten atribut color, to za mě udělá ta funkce a vidíte, že je tady jenom insert child, zavolám to sphere, dám jí barvu a dám jí tu transformační matici. A opět, transformační matice buď je identita, anebo je to posunutí minus 2, 2, minus 4, 4, plus 2, 2, plus 4, 4, jo? A u té poslední koule ještě tam přidám tu texturu, aby to vypadalo úplně stejně. No a teď si to takhle připomínám. Běžící kód, koukněte se, tohle bylo spočítané z toho skriptu, jo? Ale jenom zkontroluji, jestli mi tady dobře souhlasí, jestli si to pamatuje, ty výsledky pamatuje. Super. Ještě minimálně jeden se tam, myslím, vejde. Co zkusím udělat, já nevím, přebarvit tu texturu třeba. Tu žlutou tam nechám
A tady udělám modrou, jo, čili 0,1, 0,1. 0,8, jo? A sledujte to. Teď mám nahraný ten skript jenom ve Visual Studio, ho editu. Mohli byste ho editovat jakýmkoliv textovým editorem, to je jedno. Uložím ho, Control Save. Aplikace pořád běží. Já jenom zmáčku render. A vidíte, co se stalo, ten... Jo, ta koule poslední už má jenom texturu. Už má žluto-modrou, předtím měla žluto-zelenou. To se teď hodí žluta-modrá, že jo? To je ta výhoda. Podívejte, já vám teď chci předvést, jsou dvě možnosti, jak tu scénu definovat. Buď ve zdrojáku, jenomže co by se stalo, kdybyste si chtěli s tím hrát a furt si tam něco měnit, třeba ladit si po umístění nějakých objektů, tak mít to ve zdrojáku má velikou nevýhodu. Musíte znova přeložit a pustit ten celý program. A vy jste si tam už třeba mezi tím něco nastavili. Jo, nastavili jste si tam, já nevím, anti-aliasing, já nevím, všechno možný. Ne, že by to nějak nešlo zařídit přes nějaký defaultní parametry toho nějakého formuláře, nebo to by šlo, ale takhle je to pohodlnější to mít v tom skriptu. Můžete pořád mít běžící aplikaci, jenom se editovat ten skript a já teda můžu, podívejte, tak když už jsem, já tu jednu kouli zvětšit třeba, jo. No teď si naběhnu možná, protože si možná nepamatuju. To je škoda, už jsem tak zvyklý na to nový Visual Studio, že se to tam... Teď, takhle, pokud jsem se splet a píše se to jinak, tak aspoň uvidíme, co se stane, ve skriptu je syntaktická chyba. Takže vlastně, jo, je tam zrovna, vidíte. Co mi to řeklo? Jo, já jsem to nechal překreslit. Ono mi to řeklo, že na řádce 39 nebo na 39,65 je tam chyba. Matrix 4D nemá create scale. No, tak teď to asi víte. Jo, a ono to ještě udělá takovou nepříjemnou teda věc. No, co on má ale dělat? Jo? Prosím vás, když uděláte chybu ve skriptu, on vás upozorní na tu chybu, řekne vám, kde ta chyba byla, ale pak jako něco nakreslí, tak veme nějakou defaultní scénu a defaultní scéna jako ale nudná, jenom koule, jo, takže on mi tam úplně tuhletu scénu nedal, tak já si teď tady místo toho, abych měl to nový Visual Studio, kde bych v tom, kde by mi to tam kontrolovalo, jo, tak já si tady takhle zkusím napsat v tom Visual Studio. Jo, ono to píše jenom scale, aha. Super. Takže jdu zpátky do toho skriptu a tady patří jenom to scale, jo? Takhle, teď už by to mělo být dobře. Opět to ukládám a ještě jednou pouštím render. Teď už je to v pořádku. Ha, je to hezký. Ubránil jsem se nutkání takhle tou myší to otočit, protože to ray tracing otočit s tím nejde, bohužel. Jo, nakreslil to. To nakreslení nebylo tak pomalý, trvalo to 2 vteřiny, ale prostě nemůžeme to v real time otáčet, ale vidíte, ta koule se zvětšila. Jo? A takhle se s tím můžete prostě hrát. Já budu, když budete s těmi scénami pracovat, kdybyste mi třeba chtěli ukázat nějaký váš mezi výsledek, když budete pracovat na té úloze, tak mi klidně budu dokonce možná preferovat, když mi tu scénu pošlete jako v té formě toho skriptu. Jo? Ono se buď dá vzít tady z té celé aplikace a já si teď vůbec nepamatuju, jakoby, kde se jmenuje ten program hlavní. Asi to program? Ne. Teď teda, já to vůbec nevím, kde to je. Ne, asi v tomhletom projektu neexistuje nějaký zdroj, který byste mi mohli poslat, ve kterým by byla předefinovaná ta scéna. Protože tady to Raycasting Scenes, to mi nesmíte předefinovat, přepsat. Počkejte, vlastně ne. Já to zkusím najít. Tady musím vrátit. Undo, pomocí undo vrátím tam ten původní stav, aby se mi to té repozitory nezměnilo, ale test scene se to jmenuje.
Musím to hledat v celém projektu. Entire solution. Jo, tak ono se to jmenuje Monte Carlo RT. Tohle by byl ten program, který byste mi mohli poslat, jako, ve kterém by ta scéna jakoby byla taky definovaná. Takže ono se to jmenuje Monte Carlo RT. Ono se to jmenuje podobně, jako je název toho celého solution. Tady by se dalo třeba nastavit, co se v tom formuláři, jaké defaultní parametry v tom formuláři chcete, aby se objevily poté, co se ta aplikace spustí. Takže třeba rozlišení obrázku byste se tam mohli nastavit klidně pro vlastní potřebu, ale my si potom později ukážeme, že se to dá napsat i do toho skriptu definujícího scénu, tyhle ty defaulty. Co ještě? Takže v zásadě víte zhruba, jak se ta scéna dá popsat. My jsme si ještě úplně všechny části neříkali, teda, jo? Tak já teď se podívám, kolik mám času. Mám ještě dost času. Řekli jsme si model odrazu. A já teď možná vemu takhle ty slajdy od začátku a zastavím se na místě, který jsme si ještě neříkali. Pozadí jsme si říkali minule na cvičení, jestli si vzpomínáte. Tím jsou třeba udělané hvězdičky. Podíváme se schválně, jestli tady náhodou nějaký hvězdný pozadí nemám. Nějaký z těchto scén. Optics, jo, Optics vím, co je, to není ono. Tohle scéna je taková zajímavá, ale myslím, že tam ty hvězdičky nejsou. Tady jsou svítící objekty, to se nám taky bude hodit, to ještě dneska o tom budu mluvit. Dobře, pozadí je jasné. Když chcete, aby ray tracer nakreslil jinou barvu než nějakou defaultní, než nějakou konstantu, tak můžete tam tomu dát objekt, který má tenhle ten interface. Vstupem funkce getColor je směrový vektor a výstupem je barva. A vy si můžete libovolně tu barvu spočítat nějak procedurálně. Můžete nakreslit fraktální mraky na obloze, jo? Který vůbec nebudou definovaný jako geometricky. Jak se to k tomu jestli je nějaká možnost si definovat nějakou vymyslíte, že by jakoby výstupem z toho renderingu byly i jiný údaje než ten obrázek, kdyby tam... Podívejte, bohužel tohle tam není. Já jsem vám už minule ukazoval, že tam jdou zapnout ty druhý pohledy, jenomže to jde jenom ručně. Takhle, jenom jde, myslím, ručně. Počkejte, já to tady zapnu. Počkejte, co musím? Collect additional data musím zapnout a já si teda dám ještě s dovolením jinou, nějakou jednodušší scénu. Třeba dám ty toroidy třeba. Dám toroidy. Ukážeme si, to je taková scéna, kde je pár nějakých toroidů a poté, co se spočítá, což bude už za chviličku, tak teď dáme additional views. Třeba hloubkovou mapu. Tak tady je safe image, jo. Ale bohužel není tam jako automaticky žádný proces, že by... Musel byste ručně si tohleto uložit. A jinak jako ty data, co se tam ukládají, to dělal teda, to jsem nedělal já, to dělal ten student. Já jsem, jestli si vzpomínáte, minule jsem trošičku zapochyboval, jestli tam něco je správně, něco se mi nezdálo. Já teď nevím, nějaký ty normálový mapy se mi možná nezdály. Tak jako nevím, ale zrovna ta hloubková, tam není co podle mě zkazit. Jo. A je tam opravdu, myslím, že je to v údajích, jakoby v měřítkách toho světa, vzdálenost od toho pozorovatele. Tak to je přesně, co třeba potřebujete, když chcete udělat depth of field postprocessingem. Jo. Ale rovnou vám říkám, třeba úloha pro kameru, která by to depth of field uměla, to bych nechtěl, abyste to dělali takhle. To bych chtěl, abyste to dělali doopravdy správně, jak to má být. Protože to vy asi víte, že postprocessingem udělaná rozmazaná kamera v dálce, to není správně. To se jenom jakoby v místě, kde je velká dálka, se udělá nějaký rozmazávací filtr, ale ono to nemůže vidět takhle za rok. Jo. Takže ono na těch hranách vzniknou, tam to je špatně vlastně v podstatě, ten obrázek. Takového, kde by ta radiace řídila ten blok, tak to bylo
Takhle, já vám řeknu, glow efekt, tak jak my ho tam máme, se udělá mnohem elegantnějc a je to vlastně v podstatě mnohem silnější prostředek, než to, co se doteďka muselo dělat tím postprocesingem. Když jste měl nějaký klasický renderer a dělal jste nějaký efekt postprocesingem, tak já vám řeknu, a víte co, mě to vůbec nedělá teď problém, to třeba říct teď, já už jsem to podle mě na jednom z těch cvičení trošičku se toho všimnul, je to tady na těch slidech. Je to někde ke konci, je to tady úplně poslední slide 20 před literaturou. Je tam možnost si pomocí atributu ve scéně definovat takzvanou recursion function. Je to, samozřejmě tam defaultně je tam procedura shade. A procedura shade funguje tak, jak jsme se říkali na přednášce. Jo, narazí paprsek, pak jsou stínovací ke zdrojům, pak je, pokud je to lesklý, tak je odražený, jinak zalomený. Ale v podstatě z těch tří složek, od zdrojů, zalomený a odražený, to je daný. A to je daný tím kódem, tím, jak je naprogramovaná ta rekurzivní funkce. Ale vy máte možnost si udělat svůj vlastní objekt, procedurální, svůj vlastní funkci, kterou dáte jako atribut do stromu. A tam může tam cokoliv udělat. V místě, kde to narazí na to těleso. A já to využívám, počkejte, tak já jsem před chvilkou tam to glow měl. No to tam třeba ještě bude, jo. Víte, jak je tohle udělané? To je prostě normálně třeba, jakoby ten světelný meč, no to není, ale to bych si s tím musel trochu pohrát. Jo. Tohle je ve skutečnosti úzký válec, který má právě tuto callback funkci nastavenou. Když paprsek do toho válce narazí, tak tam se neodrazí nebo nezalomí paprsek, tam se nechá ten původní směr a je tam možnost si přidat do toho množství světla. Takže ono to přidá, to glow, jakoby tu světelnou energii, to přidá do toho paprsku a pak to normálně pokračuje dál, že to letí dál, jo? Takže tohle je zrovna úplně jednoduchý, kdybyste chtěli něco složitějšího, třeba, já nevím, co se tím dá udělat, nějaký různý zajímavý věci, který byste třeba potřeboval víc těch paprsků sekundárních. Jo, byste potřeboval, aby to třeba nemělo jeden zalomený, jeden odražený, bo já nevím, ale byste si jich potřeboval tam vygnout třeba 50, tak si klidně vygnujete 50. A ten původní framework můžete nechat. Tu shade funkci nemusíte přeprogramovávat. Ona je dost komplikovaná. Já vám ji ještě někdy ukážu, ale dneska už asi ne. Proti slajdu, kde se mi to vešlo na jednu stránku a kousek, myslím, nebo jak to tam bylo, tak tady ve skutečnosti má několik, možná set řádek, protože je tam spousta z toho frameworku, takový to, jo, to sbírání dat pro ty additional views a sbírání paprsků pro to vizualizaci těch paprsků a takovýhle různý věci tam jsou. Ale vy pomocí téhle recursion function máte možnost říct, poručit, přikázat, hele, pro tenhle průsečík, zapomeň na svůj systém odražený, zalomený zdroje. Já ti teď dávám těchto pět paprsků. U každého dáte koeficient, který se to má přenásobit a tím mu řeknete a on místo toho, co tam defaultně má, pošle pět dalších rekurzivních paprsků a těma koeficientama, který u každého paprsku zadáte, to potom ty výsledky přenásobí. Takže vy si vlastně můžete úplně, vy si můžete třeba udělat něco jako Stargate, bránu do jiného světa, můžete najednou v nějakém místě udělat, jo? Chápete, že se tam najednou objeví někde jinde úplně kus nějakého jiného obrázku? Nebo co si budete přát prostě? Pokud by měl jednu kouli, tak by měl větší kouli a vlastně, když by to narazilo na tu větší, tak jeden paprsek se to pošle dál. Třeba, klidně. Přesně. Přesně. Víte, já uznávám, tohle je něco, co se normálně ani v učebnicích nepíše, to jsem vymyslel asi před dvěma lety, právě na popud studentů, kteří chtěli takovéhle věci dělat, tak mě to pak napadlo, říkal jsem si, jo, to je vlastně skvělá věc, když to tam přidám, to se hrozně, vidíte, teď se vám to za pět minut vysvětlí, já myslím, že jste to pochopili všichni, že to není jako nic tak strašného, nepochopitelného, je to věc, která se řeší atributem v tom našem systému definice scény, takže vy si tam ten atribut přidáte, defaultně tam samozřejmě není, takže defaultně se používá normální systém, Whiteheadův ray tracing, a když si ho tam přidáte někam, tak se to tam bude chovat tak, jak vy si předepíšete. Jo. Jenom bacha na to, že samozřejmě normální Whiteheadův mají
má maximálně tu rekurzi větví do dvou větví a vy, když budete neopatrní, tak a rozvětvíte to do stovky a kdyby se to pak ještě dál do, jako exponenciálně se to může strašlivě narůst a ten výpočet se může strašlivě zpomalit, ale to už je prostě na vás, jo. Jako bacha na to, moc to radši nevětvit, jo. Samozřejmě, když to uděláte jednou, tak OK, ale hlavně, aby se to pak ještě dodatečně pak ještě nevětvilo třeba jednou, jo. Když budete tam mít moc těch větví. Jo, takže takhle se to dá udělat a ještě pak se třeba koukneme v nějakým tom příkladu té scény. Víte, co já to můžu zrovna udělat? Tak já jsem sice neměl nějaký úplně přesný plán, co tady budu říkat, ale myslím si, že teď je docela dobrá možnost ukázat vám ve zdrojáku v tom skriptu přesně ten skript, podle kterého se nakreslí tenhle obrázek. Jo? Takže půjdeme tam, on se jmenuje, čekejte, jo, to je blbý, on už to tady není vidět, ale jmenuje se Cylinders Glow, jo. Ono, já jsem teď v historii, jo, a ta, ono to, ta, tam je jako systém, že se to takhle pamatuje ty výpočty a bohužel oni se nepřepisují v těch checkboxech tam, jo, nebo v těch listboxech. Ale půjdeme do toho adresáře, kde jsou scény, já si tady nechám takhle to Visual Studio, abych si to mohl do toho ten zdroják odníst a Cylinders Glow si tenhle ten skript tady takhle odevřu. Oproti tomu předchozímu vidíte, ale není to tak zlý, má 100 řádek. Není to tak zlý, není to tak strašná věc. Ovšem je tady ta rekurzivní funkce. Je to jako lambda funkce, je tady jakhle nadefinovaná. A tím, že já potřebuji jenom přidat světlo a ten paprsek nechat, aby dál šel, tím je to pro mě jednodušší, já nemusím něco složitý. Jo, kdybyste chtěl nějaký komplikovaný efekt optický, tak byste si tam musel počítat ty paprsky a třeba i si počítat tu odchylku. Řeknu ještě příklad, třeba kdybyste chtěl udělat jakoby takovou něco jako válcovou čočku, že třeba podle toho, kde v tom válci, jestli blízko osy nebo na okraji, tak by to třeba různě ohýbalo to světlo, tak to byste měl komplikovaně, musel byste si nějak zařídit, abyste věděl, kde to tam dopadlo. Já tady používám jenom jednoduchý texturový souřadice, který mi říká, jak jsem daleko od středu nebo od té osy. To je tady v tom texture chord. Jo. Je to normálně tady definovaný. To, co tam přidám, počkejte, teď jsem úplně zblblej. Jo, to direct je tohle, to ray recursion, tady bohužel není ten visual assist, jo, ale tady to první je, myslím, ta přímá kontribuce, přímý příspěvek, a to druhý je ten, je počkejte, to jsem asi, a tohle bude ten další paprsek, takže ten další paprsek pokračuje stejným směrem, jo, jako ten předchozí. Vidíte, co jsem dostal v té funkci, recursion function, kde to narazilo, to je i, kterým směrem to šlo, to je to dir, stará importance, což je na řízení hloubky rekurze, důležitost paprsku, a ray recursion je to, co musím vrátit. Takže já si to ray recursion vyrobím, dám tomu, kolik světla chci tam přímo přidat, sem se dá dát 0, když nechci přidat nic, a normálně bych třeba mohl těch paprsků dalších pokračovacích tam dát víc. Ale já nechci, já chci jenom jeden, tak pro ten jeden je tam, myslím, tahle forma toho konstruktoru. Kdybych jich chtěl víc, tak byste si musel nejdřív to vyrobit a pak byste další musel přidávat postupně. Jo? Já tady mám jenom ten jeden. A vidíte, přidávám ho tady ze stejného místa, kde došlo k tomu nárazu, se stejným směrem, z jakého to přišlo, a dokonce tu důležitost neměním, jo? Což je pochopitelné. Já chci jenom přidat trochu světla. To je tahle ta první řádka tady. A vypadá to pak takhle. Přidám trochu světla, ještě jednou se vrátím k tomu zdrojáku, který je závislý na vzdálenosti od osy toho válce, jo, což se tady dělá, to je tam někde popsaný v nějaký podrobnější dokumentaci, kde se tohle tam veme, jo, v texture chord pro ten válec se dozvím vlastně texturovou souřadnici a já ji tady použiju na to, že ji podle ní řídím intenzitu toho přidaného světla jakoby pro ten světelný meč, když tomu tak řeknu. No, vidíte, že uprostřed přidám nejvíc, ke kraji to slábne. Tyhle ty kuličky, ty tam budou taky někde, tam to bude vlastně možná úplně stejná funkce. Není stejná, je jenom podobná. Vidíte, pro ty kuličky se používá tahleta. Zase velice podobný, podle vzdálenosti od středu si určím tu přímou kontribuci. Ono se to liší jenom tou konstantou 1,2 zřejmě tady, jo. Vidíte, tady je direct.
Jo, a ještě složkama. U válce přidávám red, green, čili žlutou barvu, u kuliček přidávám green a blue, to znamená jakoby azurovou, takže ono, když se na to koukneme, jo, vidíte, kuličky jsou modrozelený, glow přidaný a ta tyč svítící je žlutá barva přidaná, jo. A takhle jednoduše to jde, ale to jsem ukázal jenom to nejprimitivnější, jenom glow. Kdybyste chtěl něco složitýho, tak si to zkuste. Takže teď jsem vám to dneska řekl, tak pokud chcete o něčem takovým přemýšlet, tak teď můžete už jakoby nad tím trošku dumat, jak to třeba udělat, ten efekt, který byste třeba chtěl. Jo. A rovnou říkám, nemám teď čas úplně to jakoby tady rozebírat ani ukazovat. Někde tam mám i animaci, kde se ty partikly, ty svítící, ty jakoby tečky, tak něco jako světlušky, kde se nějak pohybují v prostoru, takže to se tam pak, když tak někde podívejte na webu, je na to někde odkaz, že je to i ve formě videa tam, jo? A je k tomu tam i zdroják té scény. Ale teď, co jsem chtěl takhle pro všechny, prostě takhle nějak vypadá definice scény, pokud je v tom skriptu a jediná věc, kdyby musíte přestartovat tu aplikaci, je bohužel, to jsme tam nějak neudělali, když byste vyrobili nový skript, prostě aby se znova naplnil tenhle ten listbox, jo, tak kdybyste tam teď přidali do toho adresáře nový soubor, tak on se tady neobjeví. Jo. Chápete, asi bychom tam někde mohli nějaký refresh a že by se to pokaždý načetlo. To tam nemáme. Jo. My máme v případě startu aplikace, se načtou ty skripty, které tam jsou. Vy je pak můžete editovat, ale když vyrobíte nový, tak se hold musí znova ta aplikace spustit. A teď mě napadlo, že bych možná tam mohl někde do toho formuláře přidat nějaký tlačítko. Nebo by to mohlo možná po každý zkontrolovat a kdyby tam přibyl nějaký soubor, že by se to mohlo updateovat. Proč by to vlastně nešlo, že by po každý se zmáčkne render, by to třeba mohlo updateovat ten seznam. Prostě nemáme to tam. Teď mě to napadlo, kdybyste chtěli přidat nový skript, tak ho přidejte ještě dřív, než tu aplikaci spustíte. A já se ještě podívám, co vhodného bych si tak mohl dneska. Já jsem chtěl ještě trošku mluvit o těch námětech, to furt máme čas, máme ještě 20 minut. Já se ještě podívám, co bych řekl takhle z toho slideshow. Tohle jsme si řekli, v podstatě tohle jsme si dost podrobně už taky řekli. Tady jsou spíš takové technické věci okolo toho, jak se jmenou ty jednotlivé objekty. Vy už jste viděli v mých příkladech, že třeba CSG Inner Node je vnitřní úzel CSG scény. Jo? Takže třeba ten root se udělá jako New CSG Inner Node, tak to tady někde je zřejmě asi napsaný. Jo? Ten node má normálně takovýhle všechny metody. Málo který potřebujete. Nejčastěji potřebujete set attribute, to znamená stavat atribut. A ty ostatní věci, co tady jsou, ty spíš používá ten framework. To nebudete používat vy. Jo? Vy pro konstrukci scény potřebujete vytvořit ten objekt, ten uzel toho grafu scény, přidat do někam, co se dělá tím insert child. Jo? To bylo tohle tady. Insert child. A pak potřebujete set attribute nastavovat tomu uzlu, což je tady. Je v podstatě z tohohle slajdu 13. To je spíš tak pro vaši představu, jak je to uvnitř naprogramovaný, ale málo těch funkcí, které tady jsou napsané, doopravdy vy budete potřebovat set attribute a to je asi tak všechno. O těch tělesech jsem něco už říkal. Tělesa jsou formálně typu e-solid, jako interface je e-solid, ale jenom abyste věděli, tak já vám ukážu e-solid tady v tom zdrojáku. E-solid není úplně takový jakoby plnohodnotný interface, je to jenom formalita, aby byl trochu přehlednější ten zdroják. Jo. Ve skutečnosti je to něco jako scene node, má tam přece jenom jednu věc navíc, má tam jakýsi bounding box, což je obalový kvádr, jo. Ale o něm tady zatím ani nebudu mluvit. Ale hlavně je to scene node a scene node, když se na něj podívám, tak je intersectable. Takže ono v podstatě spolu s tím, že to má samozřejmě nějaký ty atributy, které jsme viděli tady na tom slideshow, jo. Tyhle ty, jo. Ten scene node je tohleto. Když budete dělat svý vlastní těleso, tak to je něco, co jsem vám určitě chtěl říct a teď vám to jdu ukázat ještě. Jo, než půjdeme dál, na textury si necháme příště, to jsme ještě ani neměli na přednášce. Všechny ostatní věci, vidíte, už jsou taky docela pokročilý a opravdu se ani nehodí, abych je tady dneska říkal, protože k tomu potřebujeme tu teorii z té přednášky. Ale jednu věc vám ještě ukážu, abych vás trošku navnadil na to, že vlastně v podstatě není tak moc složitý
třeba ty nový tělesa tam přidat. Já tady jako na jednom příkladě třeba té koule vám ukážu, jak vypadá definice tělesa. A ukážu to na konkrétním příkladě vestavěného tělesa, a to je koule, jednotková konkrétně. To bych chtěl možná ještě, já ještě jednu věc si dovolím zdůraznit. Jo. To, že máme v tom grafu scény ty transformační matice, nám umožní jednu úžasnou věc. Když budete dělat geometrii nějakých těles, třeba tu kouli nebo kvádr, tak ty dělat nemusíte, ty tam už jsou, ale kdybyste něco dělali a potřebovali jste mít k tomu nějaký geometrický parametry, tak si vždycky zamyslete, jestli ty geometrické parametry doopravdy potřebujete. Jestli není možný k ním využít ty transformační matice. Jo, řeknu to teď například u té koule. Já tady mám typ, který se jmenuje Sphere. A ve skutečnosti je to jednotková koule, která nemá, se středem v počátku, která nemá vůbec žádný vlastní datový parametry. Jo. Koukněte, já tady zkolabuju ty dvě funkce, nebo tři, nebo kolik jich tam bude. Ona nemá žádnou datovou položku. Koule jako taková nemá žádný údaj. A uděláte s tím kouli, elipsoid, takovej trojosej elipsoid, nebo jak se tomu říká, když je to v každý ose protažený o jiný koeficient. A na všechno se používá tato koule. Proč? Protože za ten tvar deformovaný koule je zodpovědná potom ta transformační matice. Vy ke všemu používáte jenom kouli. A koule jako taková se udělá taková konvence, že vy si to jako vymyslíte, že ta koule bude ta nejjednodušší koule, se kterou se vám bude nejlépe pracovat. A to bude pro nás, už jsem to taky zmínil i na přednášce, jednotková koule se středem v počátku, s tou se nejlíp dělá. Jo? Všechny ty vzorečky jsou jednoduchý, protože R je rovno jedný. Kdekoliv v těch vzorečkách je R, tak to nahradíte číslem 1. A kdekoliv je někde střed koule, tak to nahradíte 0, 0, 0, jo, počátkem. A je to. Všechny ty vzorečky jsou jednoduchý. A podívejte se. Koule jako taková, teď trošku pomineme tu poslední funkci. Já jsem úplně zapomněl, že on to tam totiž přidával, ten můj student. On to potřeboval kvůli tomu renderingu těch paprsků, jo, ty bounding boxy. Jo. Když tam nebyly ještě ty bounding boxy, tak ta koule měla opravdu jenom dvě funkce. Intersect a complete intersection. A vzpomeňte si teď na minulý cvičení. Intersect je to spočítání těch průsečíků. Jo, vrátím buď 0 nebo 2 průsečíky. Ale jenom ty méně hodnotný, takový ty, chápete, u kterých ještě zatím není třeba normálový vektor, nebo nemusí být, protože až teprve, kdo bude potřeba opravdu s tím průsečíkem pracovat, tak si to kouli veme a zavolá tady to complete intersection. Takže vy máte za povinnost vrátit průsečíky jenom hrubý, spočítat tím v tom intersect a potom zkompletovat průsečík, když to po vás někdo chce, to znamená, to je tato funkce complete intersection. Začneme tím, že se koukneme na to intersect u té koule. To, co bylo někde na nějakém slajdu, je tady vlastně koncentrováno do prvních asi 8 řádek kódu. Jsou tam nějaký 3 skalární součiny a je tady výpočet diskriminantu kvadratické rovnice. Jo, vzpomeňte si, na jednom slajdu tam byla dole napsaná kvadratická rovnice. Já to teď nebudu hledat, je to takový jako triviální. Prostě jo, výpočet, kde paprsek přímka protíná povrch koule. Diskriminant, když je záporný, tak vrátím 0. Tak vrátím právě, vidíte, mám dokonce dovoleno vracet 0. Nemusím ani vracet linked list. Je to nulovatelný typ, můžu vrátit 0 a prostě nic. Ten, kdo mě zavolal, ví teda, že žádný průsečík neexistuje. A jinak to udělám pro jednoduchost. Já budu vždycky vracet 2 průsečíky, já nikdy nevrátím jako tečnej. Jo, tečnu budu ignorovat. Taky si všimněte, když diskriminant je záporný a nebo nula, když není kladný, vracím 0. Když je kladný, tak jsou 2 průsečíky. A já teď normálně jeden za druhým postupně vyrobím 2 objekty intersection. A do nich hlavně dosadím to T, které, jo, to je teď střední škola, matematika, výpočet kořenů kvadratické rovnice, jo, to je jeden kořen, je tady na té řádce, řádka 43, druhý kořen je na řádce 55. A to je celý a ten parametr T, enter front, já si tam zrovna, protože je to pro mě výhodný, už dám lokal kód, protože to pro tu kouli je strašně snadný spočítat
a nemusím to odkládat na pozdějc a ten výpočet je jenom takhle jednoduchý. Takže já si tam rovnou i tu normálu lokální a ten lokální bod průsečíku taky uložím, ale nemusel by. Stačilo by T, Enter a Front. A to je celý. Ty dva průsečíky takhle vemu, přidám je do spojového seznamu at last, jo, tady. Vidíte, to ještě jsem neřekl, tady se vyrobí ten spojový seznam, tady jo. Jenom upozorňuji, vidíte, vyrábím ho až teď, když vím, že tam do něj budu ty průsečíky dávat. Dělám to efektivně, jo? Nebudu zbytečně dělat seznam, abych ho pak zahodil. Jo? Prostě dělám až tehdy, když v něm budou ty dva průsečíky. A to je celý. Nic dalšího v tom Intersect nemusíte mít. A teď ještě ukážu, a to jsem hlavně chtěl, abyste z toho nebyli takový. Podívejte, já jsem se trošku bal, jsem to na minulém cvičení tady ukazoval. Jo? Co se musí dodatečně dopočítat na tu. Na té kompletaci toho průsečíku. Všechno to je, co je tady na tom slajdu číslo 10, tady dole pod tím rámečkem. Ale koukněte, konkrétně u té koule a u všech tělesty budete dělat. V podstatě stačí texturovou souřadnici dopočítat a nějakým způsobem normálový vektor. My jsme si tady pomohli, že zrovna tady jsme už i ten normálový dosadili zde. Lokální normálový vektor jsme tady už dosadili. Jinak normálně byste u takového běžného tělesa sem doplňujete normálový vektor za prvé a za druhé 2D textový souřadnice. Já se teď kouknu schválně na nějaký jiný objekt ještě. Krychle, jo? Krychle, třeba. Tam je malinko to složitější, takový divný, ale krychle, možná to není divný. Koukněte, o kolik je složitější spočítat krychle, jo? Jo, jsou tam jednoduchý příkazy, aritmetický, fakt jednoduchý porovnání, přiřazování, ale ten Intersect má prostě možná na konce 150 řádek, jo. Není to taková sranda. A pak nakonec, když jsme úspěšní, tak vrátíme dva průsečíky, buď nula nebo dva, i u té krychle. A pak to Complete Intersection, je, vidíte to, to je taky blbý příklad, ani tady se ta normála nemusela počítat dodatečně. Počkej, jak musím najít ještě jiný plane. A u ní se to taky nebude počítat. To mě teda naštve. Vidíte, tady je příklad, ale to je spíš takový, to bych nechtěl vám dávat jako vzor. Jednoduchá rovina, nekonečná v prostoru, dokonce nemá ani to complete intersection, protože totiž tam je to všechno tak jednoduchý, že se to rovnou v tom intersect do toho průsečíku dosadí a nemusí se to potom upřesňovat, jo. Ale já teď nebudu asi už hledat, já už na to nemám čas, já vám chci ještě říct něco malinko o těch úlohách, co tam, o těch dalších námětech. U cylindru možná, čili u válce. Hurá! Super, vidíte, konečně jsem našel těleso, u kterého se musí jak normála dopočítávat tady u válce, tady tohle, tak i texturová souřadnice, jenomže ta je zrovna hrozně triviální. Jo, ta je u válce hrozně jednoduchá. Takže jenom tohle byste museli přidat, kdybyste tam chtěli, nebo na program, kdybyste tam chtěli přidat nějaký nový těleso, tak a já se teď ještě podívám do toho, na ten web. Kouknu se do stránky věnovaný cvičením a aspoň pár větama vám tady řeknu o některých těch, teď už zlepší trošku vaší znalostí toho, jak ten ray tracing je implementovaný, i když ne úplně, ještě jsme se pořádně na to nepodívali. My to budeme prohlubovat, tuhle vaši znalost, ještě příště. Prostě až do konce semestru budeme na těch cvičení si vždycky buď bude něco relevantního k přednášce, nebo trošku si vyberu nějakou jednu oblast a půjdeme tam víc do hloubky, anebo budu reagovat na nějaké vaše dotazy. Jo? Ale teď můžeme se tady kouknout, takže podívejte. Některý z nich si teď řekneme. Třeba to glowy materiál ve světle toho, co jsem vám tady dneska ukazoval, jestli jste mě sledovali, tak si to ještě pusťte na tom videu, to už je v podstatě jasný. V podstatě ode mě tam nějaký svítící materiál, příklad je, to tam dokonce jenom je naprogramovaný, viděli jste, je to pár řádečků, není to vůbec složitý. Když tak nějaký složitější byste si udělali prostě vy podle vašich představ. Částicové, jakýkoliv animační, tyhle rozšířený, přece jenom asi počkej ještě na příště, protože příště bych tady chtěl říct něco o time-dependent interfaceu, to znamená o tom, jak se vůbec u nás dělají animace. Tam je jakýsi interface, který znamená úplně k jakýkoliv třídě našeho raytracingu můžete přidat interface time-dependent, e-time-dependent,
který znamená, že ta třída umí reagovat, že má čas a umí reagovat na změnu času. A to se používá pro animaci. Jo? Úplně jakýkoliv objekt, který tam máte, si můžete udělat odvozenou třídu, jako by třeba potomka nějaký koule, já u koule jsem to řekl blbě, ale víte co, proč ne? Třeba byste chtěli kouli, která bude se nafukovat a smršťovat podle času, no je to takový divný, že? Ale budiš, no. Tak uděláte potomka sfír a ještě dáte, že umí time dependent a musíte tam udělat, že umí čas, umí nastavovat čas a podle času si budete vnitřní stav té koule nastavovat. Ale to nechme až na později. Něco, co se netýká animace, je třeba depth of field kamera. To budeme mít na přednášce, tam se používá distribuovaný ray tracing a v podstatě to znamená, že musíte udělat takový generátor paprsků, který jakoby pro jeden pixel vygeneruje víc těch paprsků a ty paprsky budou mít tu vlastnost, že v rovině zaostření se budou protínat a tam vytvoří ostrý obraz. A když jste před tím, tak to bude rozmazaný, když jste za tím, tak to taky bude rozmazaný. Ale to se omlouvám, asi jsem to neměl vůbec říkat. To až bude na přednášce distribuovaný ray tracing. Konečně vlny oceánu, tak to je možná něco, co můžu vzít si nějaký vzorečky, které popisují staticky a nejlépe dynamicky, jak probíhá vlnění na hladině vody. Jo? Staticky znamená, že si zafixujete čas a že to tam vytvoří nějaký tvar a dynamicky, animačně znamená, že potom to budete muset samozřejmě, aby to k něčemu bylo dobré pro váš finální projekt animační, že to bude muset být s proměnlivým časem. Ale jinak jako takový to bude objekt typu, jak jsme si teď třeba ukazovali, to plane nebo to sphere. Jo, bude to něco, co bude umět vzít paprsek a spočítat, kde paprsek na povrch té hladiny narazí. Jo? A to je ono. Takže nebudu teď říkat, co bych vám třeba doporučil. Bohužel i tohle budeme mít až teprve v příští přednášku, se budeme povídat o průsečíkách, jak se počítají. Tak si tam třeba řekneme i tohle, ale jenom tak jako dopředu bych možná mohl navrhnout, že byste tu, kdybyste chtěli dělat tu vodní hladinu zvlněnou, vzít si ty vzorečky a je hrozně těžký spočítat přesně analyticky, matematicky průsečík paprsku s nějakým strašně složitým vzorečkem, s vzorečkem třeba popisujícím parametricky plochu té vodní hladiny. Ale je taková pomůcka, všichni to používají a už jsem taky na to tady narazil, na přednášce jsem říkal, že třeba když je renderer uvnitř 3D studia jako plugin, tak stejně dostane ty data v trojúhelníkách, tak prosím vás rovnou říkám pomůcka, ten zvlněný povrch hladiny si nahradit sítí trojúhelníků, dostatečného počtu těch trojúhelníků a pracovat s trojúhelníkama a udělat průsečík s trojúhelníkama. A tady využiju, jestli se ještě pořád v tom našem puštěném programu, jestli tam zůstává ten první obrázek a se obávám, že on už tam asi nebude. Ta historie není tak dlouhá. Vojedno se nám to nepodařilo. Já tam to bezier ještě jednou dám. Dám to bez anti-aliasingu. Aby se to spočítalo rychle. Tadle ta bezierová plocha, jakási hladká plocha definovaná nějakými řídícími body v prostoru. Je to plocha, jakoby v obou směrech je to spline. Jo? V jednom směru spline, v druhém směru taky spline. To vy nevíte, co to je, ale já o tom trochu něco řeknu potom na přednášce, asi tak za 14 dní, nebo nevím, jak nám to vyjde. Ale jenom abyste věděli, to, co teď tady vidíte na obrázku, je ta plocha spočítaná, ne, že by se přesně počítal s těma splinama, ale je to nahrazený malinkýma trojúhelníčkama. Je to udělané tak šikovně, aniž bych se chtěl nějak chlubit, ale to je normální to takhle dělat. Prostě adaptivně je to nahrazený trojúhelníčkama, aby to tam nevytvářelo nějaký artefakty, aby to vypadalo jako, že je to hladký. Jinými slovy, já to nějakým postupným dělením té plochy na menší a menší trojúhelníčky, to dělení zastavím, dal by se říct, adaptivně v tom okamžiku, když už je to dostatečně rovný. Jo? Ty sousední trojúhelníky, když už nesvírají velký úhel. Jo, když je někde nějaký místo, kde ta plocha se hodně takhle ohybá, tak tam to třeba dělím jemnějš a tam, kde ta plocha je skoro rovná, tam to nedělím moc. Ale v podstatě ten výpočet průsečíků se realizuje už jenom s těma trojúhelníkama a když se podíváte na časový údaj, tak přestože je to úplně hladká plocha, dokonce tato je složená, myslím, ze dvou bezier plátů, tak to trvalo 6 vteřin to počítat, to nebylo nějaký, jo. Těch trojúhelníků tam ve skutečnosti efektivně byly
tisícovky, možná desítky tisíc, nevím, kolik, hrozně moc jich tam je. Ale když se to udělá chytře, tak vlastně ty trojúhelníky, jednak ani nemusíte tam vyrábět, dělají se tam jakoby on demand, až jako na požadavek, a jakoby až za běhu se vytváří jakoby ty trojúhelníky a dá se to udělat chytře. Tak tím jsem jenom chtěl říct, to si tam můžete pak někde, nebo můžeme se na to pak někdy podívat. Podobný systém by se dal použít třeba i pro tu vodní hladinu, jo? Čili máte nějaký vzorečky, jsou moc složitý, tak si řeknete, jo, tak já z toho udělám trojúhelníky a můžete to udělat tak, že třeba ten výpočet průsečíku z toho vodní hladinu ani nebude moc pomalej, protože se to udělá nějak důmyslně, nějak chytře. A to si myslím, že zrovna tohle je úloha a tím bych asi dneska, já jsem takový optimista, že vidím, že většina z těchto návrhů stejně potřebuje ještě nějakou teorii, jo? Možná ten poslední jsem mohl říct, na to už není čas. Takže tím bych to nějak uzavřel. Tak tohle je jeden z těch příkladů, takový krásný, tohle je typický takovej rozšiřující modul. Jo? Tady ta třetí řádka od konce, když to uděláte hezky, tak budu úplně spokojený, nebudete muset se zabývat něčím dalším, uděláte si vodní hladinu, uděláte si tam, jak se ty vlny vlnějí a plus třeba pro tu animaci už jenom použijete buď ode mě defaultní animační kameru, nebo si vezmete od nějakého kamaráda nebo kamarádky nějakou kameru. Třeba někdo bude dělat kameru, o tom se taky budeme mluvit až příště, která bude nějakým způsobem lítat třeba na tou hladinu. Jo, ona bude současně se to vlnit a vy nad tím budete třeba nějak lítat ještě, jo, ale úplně stačí. Já tam mám defaultní animovanou, která takhle obkrouží nějaký bod, tak ta by asi na tohle úplně stačila, jo. Chápete? Dokážete si představit vlny na oceánu a kamera, která takhle kolem dokola třeba za 30 vteřin obletí a dívá se do středu, něco takového, by asi úplně mohlo stačit, no. Opět platí, cokoliv by vás napadlo, pošlete mi maila a začneme nějakou vzájemnou komunikaci o tom vašem návrhu. Jo? Ještě pořád si myslím, jo, když to budete mít rozumně rozmyšlení, tak si pořád myslím, že to není jako třeba v základech počítačových grafiky, kde jste měli 6 nějakých úloh, tak prosím vás, tohle se tak spíš podobá jedný tý úloze s tím, ale že se musíte nejdřív víc do toho ponořit, více s tím seznámit, jo, ale potom ta vlastní práce může být asi tak náročná, jako jste dělali jednu z těch, já nevím, řekněme, středně nebo těžší trošku úloh z toho zimního semestru. To nemusí být nic o tolik zase těžšího. Ale, jak říkám, je tam trošku ta learning curve, je trošku strmější, je to trošku horší se do toho dostat. Dneska už končíme, už jsem i přetáhl. Příště se budeme věnovat té animaci, abych už něco o té animaci mohl říct. A pak taky, protože budeme mít průsečíky, tak si možná už něco řekneme ještě, pokud tady najdu nějaký z těch témat, který je relevantní s těma průsečíkama. Možná urychlení, že si můžeme ještě něco ukázat. Tak jo, takže děkuju za pozornost a za týden se snad všichni zase ve zdraví tady sejdeme.